Muzeum romské kultury. Instituce založená romskými osobnostmi v roce 1991 slaví právě v těchto dnech 30leté výročí. Z malé neziskovky postupně vyrostlo až v muzeum o desítkách zaměstnanců a 30 000 sbírkovými předměty. Buduje památníky holokaustu Romů a Sintů v Čechách a na Moravě, v Hodoníně u Kunštátu a v Letech u Písku a také svou pobočku v Praze. V čele instituce stojí od roku 2003 historička Jana Horvátová. Vítej v Tuke TV. Ahoj. Dneska v podstatě Tuke TV je spíš hostem u tebe v Muzeu romské kultury. A ty jsi s institucí spjatá velmi, protože jsi jedna z těch otců a matek zakladatelek vlastně z roku 1991 a zároveň si i hlava i tvář muzea vlastně po celou tu dobu. Když se teď ohlédneš zpátky do toho dubna 1991, tak co se ti vybaví? Je tam nějaká nostalgie? No hlavně mně to připadá už hrozně dávno, opravdu dávno věk, protože od té doby se to stalo tak hrozně moc, ale vzpomínám si, že tehdy jsme vlastně vůbec netušili, že by tady celý ten projekt mohl mít takovou velikou naději. Jo? To jsme až tak daleko sáhle neměli vůbec takovou jistotu v žádném případě, takže my jsme spíš byli zahlcení tím, co jsme chtěli rozjet a nedívali jsme se tak moc do budoucna. A na to jsme asi neměli ani čas, ani energii a možná ani odvahu. Co bylo nejtěžší třeba v těch začátcích pro vás? No, ty začátky byly teda opravdu hodně těžký, na to si pamatuju. Tam byl neustálý prostě obrovský deficit peněz. Jo, to bylo pořád, nebyly peníze. Prakticky musím říct, i ty platy hrozně dlouho byly jenom symbolicky. Dlouho to bylo o tom, že i kdo v muzeu pracoval, tak to musela být spíš srdeční záležitost. Ale nebyly hlavně peníze na cokoliv v tom muzeu, na sbírky. Já si pamatuju, že to nás tak hrozně trápilo a proto my jsme potom, i když jsme ty akvizice se snažili nějak zajišťovat do toho muzea, tak my jsme byli opravdu trošku jak nějaká taková spanilá jízda, že jsme prostě potom ty majitele těch věcí hodně přemlouvali, že to opravdu prostě byl vždycky velmi urputný. Prostě ty peníze hrozně chyběly, to bylo neustále a taky to, že jsme neměli to zázemí, nejenom, že teda materiální, ale i to prostorový. Takže vlastně všechny ty provizorní kanceláře, pak už jsme cítili, když jsme i získali třeba hodnotné sbírky, tak nás hrozně mrzelo, že nemůžeme mít fakt depozitář. Že prostě nemůžeme mít klimatizovanou prostoru, tak jsme to samozřejmě řešili tak, že jsme tam vypli topení, ale to bylo takový jenom ubohý. Takže hlavně bych řekla, skutečně ty základní podmínky k činnosti takové instituce jsou opravdu nějaké finanční zajištění, což z těch různých projektů na jednotlivé výstavy nebo jednotlivé vyloženě třeba i nějaký výzkum menší, tak prostě ty provozní náklady to z toho nekrylo a to z toho všechno vlastně takhle vycházelo. Na jakých principech jste muzeum budovali? Co bylo pro vás důležité? Velmi důležité bylo, že jsme chtěli muzeum budovat jako skutečně muzeum, jako paměťovou instituci, jako odbornou instituci. Nikoliv nějaké sdružení politické, kulturní, prostě klasické muzeum. Já jsem kvůli vlastně tomu zakládání muzea potom začala studovat muzeologii, protože jsem to taky chtěla dělat co nejlíp. No a to si myslím, že v celku se nám dařilo držet. I když ty počátky právě založit muzeum jako apolitické nebyly jednoduché, protože ta myšlenka založit romské muzeum, ta rezonovala mezi Romy, ona rezonovala v těch romských politických stranách a že jsme se toho chopili my jako apolitická skupinka najednou bylo asi možná těžko přijatelný, ale dodnes si myslím a vidím, že to bylo moc dobře, že tohle se nám podařilo uhájit. A tady musím zmínit i vlastně tehdejšího ministra kultury Milana Údeho, který vlastně toto pomohl podpořit a pomohl toto vlastně jakoby usadit. A těch ministrů, kteří potom nám pomáhali, nebo kteří, dejme tomu, nás podporovali, abych tak řekla, bylo víc. Byl to potom i Pavel Tigrit. A Pavel byl ten, za kterého se podařilo dostat muzeum pod stát. Ale nemůžu pominout třeba Václava Jehličku, který velmi vnímal to téma holokaustu Romů a velice se snažil vlastně nás podpořit
v tom, abychom vlastně získali ten památník v Hodoníně u Kunštátu. I když se to v tehdejší době ještě nepodařilo, tak tam byla velká podpora z jeho strany. A nemohu nezmínit Daniela Hermana, který opravdu velmi naše muzeum, myslím, že i měl rád, že asi to neříkám zkresleně, ale podporoval naši činnost a velice ji vlastně i veřejně uznával. Muzeum romské kultury je státní příspěvkovou organizací od roku 2005. Za tu dobu těch ministrů už bylo opravdu hodně, 12, respektive 13, i s René Schreierem jako zastupujícím náměstkem. Byl naopak někdo, kdo muzeu takzvaně nepřál, nebo mu to úplně nesedělo? Byly snahy muzeum sloučit s jinou institucí? Já nebudu jmenovat, hlavně ekonomické možná poměry v době té ekonomické krize, které hold i tyto úředníky vedly ke snaze o nějaké zeštíhlení, o nějaké úspory. No a tam bohužel se asi odráželo to, že prostě ve veřejnosti je jakýsi vztah, ať vědomý nebo nevědomý, k Romům, který je poznamenaný stereotypy. A já si myslím, že toto se tam odráželo i v těch úřednících, i na ministerstvu v tehdejší době, že prostě neviděli až takovou důležitost té instituce. No ale to jsme ustáli i s pomocí tuzemské i zahraniční veřejnosti, kteří nás podpořili a myslím, že to bylo jedině dobře. A potom s pomocí Rady vlády pro záležitosti romské komunity zejména se podařilo vlastně dosáhnout toho projektu rozšíření muzea tak, aby už ty myšlenky na naše zeštíhlení nebo jako připojení nás k nějakému muzeu jako oddělení, aby už se neobjevovaly, a to byl i ten důvod, proč teda jsme měli dostat do správy památníky romského holokaustu, abychom se z toho malého muzea stali jakýmsi muzeem střední velikosti, které má opravdu velký význam nejen pro ty Romy, kteří u nás žijí, ale pro celou tu společnost. To je to podstatné, že my jsme, když se ptala na ty naše vize, od začátku jsme chtěli být muzeem pro celou společnost, stejným dílem pro majoritu a stejným dílem pro Romy. Já bych ráda tady při té příležitosti zmínila i řadu svých kolegů, bez nichž by to muzeum nikdy nevzniklo. Tady je teď rozhovor jenom se mnou, ale já fakt nejsem muzeum. To muzeum bez té plejády kolegů, kteří muzeem prošli, by nikdy nevzniklo. Takže předně to byl inženýr Karel Holomek. Bez něhož by muzeum teda opravdu tehdy nevzniklo, ale potom hnedka musím říct Bartoloměje Daniela, promovaného historika, který prostě srdcem žil pro dějiny Romů, proto aby prostě vytvořil i sbírky pro takové muzeum, což on už tehdy dělal v těch 60. letech pro svaz a tehdy se to nepodařilo. Eva Davidová, etnografka, bydlela v Českém Krumlově, ale sem jezdila do Brna úplně v hrozně spartianských podmínkách. Tady chudák žila, ona ještě i v těch původních kancelářích vždycky přespávala. Já jsem jí za to obdivovala. Vůbec nehleděla na peníze, tam vůbec nešlo o peníze. Ona to taky dělala opravdu pro tu věc a nemůžu jako nezmínit paní doktorku Ilonu Lázničkovou, etnografku, která byla i ředitelkou muzea, která vlastně nejdřív zastoupila mě, když jsem byla na mateřské, ale pak pro to muzeum taky udělala hrozně moc. A já musím říct, já jsem určitě nebyla k ní úplně spravedlivá z začátku. Když jsem vlastně byla v té pozici ředitelky, tak samozřejmě ona to možná vnímala nějak úkorně, že vlastně tam byla nějaká nutnost udělat výběrového řízení na nového ředitele, ale já jsem potom k ní určitě byla tak mladicky nespravedlivá. Jo. To si dneska uvědomuji, že tam jsem udělala taky spoustu chyb a hrozně mě to mrzí. No ale byla tam spousta dalších kolegů. Janko Horvát dneska už prostě zesnuli. To je mě tak hrozně líto, protože Janka jsem zvala ještě na oslavy našeho 30letí, které letos budeme mít, a že se toho nedožili, mě extrémně líto. Tibor Tonka, částečně olašský Rom, který nám dělal šoféra, který nás vozil na ty nejrůznější destinace i na Slovensko, a s jehož pomocí se podařilo muzeu získat vlastně první sbírku olašských zlatých šperků, tím, že má vstup do olašských komunit. Marta Hudečková, Jana Poláková, zanechala zde obrovské množství práce. Jana Habrovcová, dříve Kramářová, taktéž. Sbírky Muzea romské kultury, to je ten poklad, to je to nejdůležitější vlastně, co muzeum má. Vy jste pro ně na začátku často vyjížděli do lokalit na Slovensko, třeba i do osad
na východu Slovenska. Když vzpomeneš na nějakou z těch cest, která je pro tebe třeba taková, že na ní opravdu ráda vzpomínáš, anebo je nějaký předmět, který opravdu k němu máš citovou vazbu? Já vzpomínám hrozně ráda na mnoho z těch cest a bylo jich fakt v podstatě, bych řekla, až desítky, ale teď možná připomenu tu úplně první, která byla ještě před vznikem muzea, na kterou nás poslal Milan Šťuka starší jako ředitel Rom Artu, který připravoval Romfest první v Líšni. A my jsme s Evou Davidovou měli na takovéto cestě na Slovensku získat exponáty pro tu výstavu a vzali jsme sebou ještě fotografa Františka Sisla. A v téhle trojici jsme teda absolvovali nádhernou cestu, která mě vlastně jakoby otevřela to srdce pro ty myšlenky na muzeum. Protože jsem v tom terénu i v těch osadách, které jsou vlastně tak v podstatě nenáviděné tou okolní majoritou, tak jsem tam viděla jako mnoho zajímavých lidí, kteří jsou tvůrčí a to okolí to nevědělo, to neromské okolí. A já jsem hrozně chtěla, aby ta zpráva, kterou my jsme na té cestě získali, abychom ji mohli nějak zveřejnit. A ty sbírky, které jsme dovezli pro tu výstavu, potom Milan Šťuka po pár letech nám skutečně do muzea daroval. Ale ty myšlenky z té cesty si myslím, že byly pro nás i s Evou důležitým motorem při zakládání toho muzea. No. A pak bych zmínila možná ráda mezinárodní expedici v roce 1998 do Bulharska, kterou jsme absolvovali s významnými světovými romisty Elenou Marušiakovou a Veselinem Popovem a Adamem Bartošem, tehdejším ředitelem Polského okręgového muzea v Tarnově, který jako první vytvořil expozici o Romech už ve svém muzeu, takže Romové byli taky jeho celoživotní vlastně láska, můžu říct. No a Elena s Veselinem nás vodili v Bulharsku, protože oni tam žili dlouhodobě na osvědčená místa, takže my jsme skutečně měli ty nejlepší průvodce a díky tomu se nám podařilo z Bulharska dovést obrovské hodnoty pro naše sbírky, zejména sbírku tradičního romského kotlářství, ale i tradiční oděvy a spoustu dalšího. Těch krásných věcí je určitě hodně, jsou vidět i ve stále expozici. Škoda, že kvůli covidu už v podstatě více než rok je muzeum pro návštěvníky zavřené. Jaká je tahle covidová doba pro tebe jako ředitelku muzea? No tak je to samozřejmě jako veliký nezvyk a jakási úzkost v tom je, kdy teda budeme moci otevřít. Na druhou stranu zase musím říct, tak jak jsme byli zvyklí bojovat s velikými problémy a nemít vůbec zajištěné základní věci, tak možná i to znamená, že jsme schopni v těch tvrdých podmínkách nějak fungovat a velmi rychle jsme přešli na online vysílání. Takže myslím si, že ty online prezentace máme relativně dobře vlastně pokryty a baví nás to je pravda, no ale radši bychom ty návštěvníky tady viděli živě, radši bychom jim dávali živě ty naše komentáře, ale třeba musím pochválit fakt naše lektorské oddělení, které dělá teď tak hrozně krásnou práci v těch onlinech. Mají prostě už stovky návštěvníků těch různých škol, kteří chodí na jejich workshopy, na jejich animované pohádky a je vidět, že se to dá dělat, když opravdu máte jako ty kreativní lidi a když to ty lidi baví. To je asi ta největší podstata našeho muzea, že my jsme hrozně moc věcí udělali skutečně tím nábojem toho entuziasmu. Jo, já dneska, když se podívám nazpět, já bych asi už dneska neměla tu odvahu, ale tenkrát jsem vlastně nevěděla, my jsme nevěděli, do čeho jdeme a my jsme se do toho vrhali skutečně po hlavě. Protože já jsem nesnášela, když někdo řekl, že něco nejde. Ale já si myslím, že pokud bychom nebyli takhle jako razantní, že bychom to neprotlačili, protože těch těžkostí, které na té cestě bylo hrozně moc věcí vypadalo fakt nereálně. I třeba to, abychom se dostali pod stát. To nás zrazovali všichni. Počínaje ministrem Dostálem, ale nakonec on řekl, když se vám podaří vytvořit si stálou kapitolu prostě ve státním rozpočtu, já vás vezmu. No tak trvalo to celý rok, než jsme to vlastně vyjednali, ale pak se to podařilo. A bez toho už by dneska muzeum nemohlo existovat. A já teda si pamatuju, že jsem do toho byla, když to řeknu jako lidově, tak zažraná, že vlastně i ta moje rodina bohužel tak nějak šla stranou a pamatuju si na chvíle ještě, to jsme nebyli v této budově, ale byli jsme v tom rodinném domě v pronajatém a já jsem měla malé dítě a já jsem do 6 zůstávala v práci, protože ještě po té své běžné práci, kterou jsem měla jako
odborný pracovník, tak jsem evidovala ručně do té přírůstkové knihy. A to prostě nad tím jsem trávila dlouhé hodiny, prostě abych ty sběry, které tam byly a neměli kdo, to jsme neměli dokumentáty, to jsme dělali všechno my sami, tak jsem to tam zapisovala a tak třeba ta nejstarší dcera právě ta, když může, tak mě to pak připomíná, že vlastně dětství strávila s babičkou, protože já jsem vlastně nikdy nebyla doma, no. Takže dneska mě to mrzí, no, ale bez těch osobních obětí to vlastně tehdy nebylo možné. Jedna z mých otázek právě směřovala k tomu, že snahy o vlastně vybudování nějakého romského muzea se objevují pravidelně po Evropě. V Polsku, na Slovensku fungují pobočky etnografických muzeí, které zpracovávají romskou kulturu. Je tohle právě to, co vlastně vytvořilo ten rozdíl mezi úspěšným muzeem, státní příspěvkovou organizací, jediným svého druhu v Evropě a těmi ostatními? No tak těžko říct, já zase na to nemám patent. Určitě to byla i nějaká shoda okolností a určitě musím říct, že to bylo jednoznačně podpora toho českého státu. Můžeme si stěžovat, můžeme vidět různé nedostatky, ale žijeme opravdu vlastně v zemi, která minimálně teda byla bohatá, nevím, jak to bude po lockdownu, a která má jistou kulturní úroveň, kde muzea prostě mají velmi vysokou úroveň. A to se sešlo jako pozitivně a pak se sešla parta lidí, která prostě do toho fakt šla srdcem a odmítala se vzdát. Já musím říct, že ty myšlenky poraženecké vždycky se objevovaly v muzeu, ale nenaslouchali jsme jim tolik. Prostě kdybychom byli tak opatrní, tak prostě to muzeum možná už dneska neexistuje. My jsme opravdu do některých věcí museli jít s velikým rizikem. Já teď odbočím od těch obecně muzejních věcí, zeptám se tebe osobně. Ty jako ředitelka si vlastně na té pozici už 18 let a není u nás stále běžné, aby ženy ve vysokých manažerských pozicích fungovaly takovýmhle způsobem. Navíc v tom romském prostředí je to o to specifičtější, že nerovnost ženy a muže je stále tak trochu kulturní záležitost. Narážela si někdy na překážky ve vztahu k tomu, že jsi žena a případně jak jsi jim čelila nebo čelíš? Tak určitě, to máš pravdu. To jsem narážela zejména v těch ještě hodně tradičnějších uskupeních, kde jsem to jako cítila. Jako trošku mě to samozřejmě štvalo, ale brala jsem to tak, jak to je. Já hlavně jako žena jsem ráda, nevím, líbí se mně být ženou, takže to beru tak, jak to je. Ale pravda je, že jsem si kolikrát uvědomovala, že prostě mám několik směn po příchodu z práce, teda směna doma a navíc můj muž, on je sice velmi tolerantní, ale má hrozně náročnou práci. A takže s jeho pomocí se úplně nedalo počítat, když on tráví kolikrát opravdu volné hodiny na operačním sále a není pánem vůbec svého času. Takže ta organizace toho všeho byla na mě a měla jsem velikou podporu své maminky, která opravdu teda s těma dětma mýma hodně strávila času. Ale já to beru tak, jak to je, jak říkám, v kůži ženy jsem hrozně ráda a tak to prostě asi musí být, ale já to vidím u ostatních romských žen, že oni jsou na to zvyklé, že se musí nejdřív postarat o tu svou rodinu a pak jsou aktivistky, pak dělají politiku a možná o to, jak to mají těžký, tak jsou víc vycvičeny tady v tom a musí to zvládat a já až tak schopná zase nejsem, to je pravda, jo? Já bez té maminky bych to vůbec prostě nezvládala, takže to musím hrozně poděkovat, ale nějak se snažím, no, ale opravdu není to ideální. Nemůžu říct, že bych byla jako ideální matka, to v žádném případě, manželka už vůbec ne, to si manžel občas posteskne, naučil se sám žehlit si košile, on je velmi šikovný, ale není to tak, jak by to asi mělo být. No. Ale jinak to neumíme. Mně se líbí hrozně ten skandinávský model, kde muži chodí na mateřskou. V našem případě bych si to byla přála, manžel se samozřejmě jen smál, navíc on má mnohem vyšší plat, než jsem kdy měla já, takže by to ani nedávalo úplně smysl, ale mně se to tak líbí, jak to v té Skandinávii dělají, no, to je můj ideál. Oni určitě pracují i s tím, že zkrátka žena má jenom těch jedněch 100% a musí je rozdělit mezi všechny ty části, které si právě vyjmenovala. Moc držíme palce, děkuji za rozhovor, gratulujeme tobě i Muzeu romské kultury. A s vámi se budeme těšit u dalšího dílu pořadu Tuke Talk.